Město Most. Rozdělená společnost, pobouření lidé. Na jedné straně romské ghetto, na druhé rasismus a předsudky. A uprostřed toho všeho mladí teenageři, kteří mají plnou hlavu myšlenek a srdce plné lásky. Jak s tím dokáží bojovat mezi těmito dvěma různými světy? To bylo hrozný, celý stovky to viděli. Nevím, proč se všichni dohadují kvůli Katalíně a Nikole. Jako kdyby byly nějaký princezny ze stovek. No. Takže včera se hrál Erik s Biankou. Co? Oni pořád spolu něco mají. No, on určitě zase koukal po nějaký jiný. Já kluci, my si s máme zakopat. Ne, my se chceme kopat sami. Moro, co jde, Fára? Co blbnete, neperte se, kluci. Bude dělat. Přestaňte, neperte se. Mora, hoďte od sebe, neperte se. To udělal. Hele, podívej se na ty malý haranty, perou se. Na to si zvykej, to tady je furt. No, Most jako. Cigánov. A vy komu říkáte parchanti? Co si myslíte? Prosím vás, vypadněte odsaď, co si to jako dovolujete? Prostě Cigánov. No a vy jste prostě gáčové. Tak tady se všude tě hledám. V pořádku, Bianko. To, co udělal Erik, je fakt síla. Udělala si dobře, že se ho poslala k vodě. Jsem na tebe fakt pyšná. Jo, smazala jsem si i status na Facebooku zadaná. Pořád nechápu prostě, jak to mohl udělat, to, že ho nechci v životě vidět. Já tě chápu. Bude dobře, pojď, doprovodím tě domů. Uklidníš se aspoň. Tak jo. Čau Katalíno, neviděla jsi holky Bianku? Že jsi mě hledal, nemůže najít. Teď tady pevně na ně čekám, tady máme sraz, tak jestli chceš, tak čekej se mnou. Jo, tak já počkám. Že tě má Bianka opravdu ráda, ale ty to bude chvíli trvat, než to všechno vstřebá. Aspoň ty jediná mě hnedka neodsudíš a chápeš to. Ale jsem v tom fakt nevinně. Zvyky to byla jenom blbá výmačka. Všechno musím vysvětlit Biance. A podívejme se, jak tu sedí zlomený srdíčko. Hromádka neštěstí. Lajlo, už ty můžeš přestat? Můžeme si v klidu promluvit? Tak pojď. Lajlo, vím, že jsi Bianky dobrá kamarádka. Ale potřebuji všechno vysvětlit. Nemůžu to takhle nechat, já ji miluji a nechci ji ztratit. Nezoufej, drobečku. Že tu jsou i jiný. Není jediná ona na světě. Když do prdele, Lajlo. Hej, Mario mi vzal asi míč. Fakt, však před chvilkou tady byl. Co vy smaděši, budete tady ještě dlouho? No, my se chceme jako taky houpat. No to teda nevím, my jsme teď přišli. Podívej se ty vlasy, co má na hlavě. A ty se nestarej o jeho vlasy, tobě jeho vlasy můžou být jedno. No, nestarej se o mé vlasy, aspoň nějaký mám. Doma měli pravdu, že cigáni jsou nejhorší. Co ty tady mluvíš, koho urážíš? Nech si toho svého kamaráda a zmiz. Podívej se, jak se chovají, tady s nima nebudeme. Jdeme pryč. Běžte! Já mám na ní takový nervy. Kašli na ně, stejně jsou malí děti. Asi máš pravdu, no. A co doma, už je to lepší? Furt ten stejný chaos, ne? To líto, že jsou doma na tebe takový, že tě nikdo nedokáže respektovat, ale já jsem tvoje kamarádka a mám tě ráda. No, já musím domů, už je hodně hodin, tak čau. Čau. Zase zítra. Jo. Kéž by se mi něco stalo, co by mi změnilo život, tak moc si to přeju. Jdeme zde sednout. No, tak dám. Ale mi strašně bolí. Jo, konečně si sedli. Konečně, moje nohy. Hele, Katali, kdo nám tady jde? Tak helejme se, hrdličky se nám tady opovážili přijít takhle krásně usměvaví. Tak co vám je? Tak co, už je to mezi váma dobrý? Takhle vám to spolu sluší. Už asi. No ne, asi. Ještě to není ono.
Není to. No. Erik mi na to neskočil. Je na čase plán B. Jsem u kavárny. Přijď za mnou, počkám tu na tebe. Už toho mám dost. Pojďme radši pryč. Promluvíme si? Nech toho, Eriku. A pojď už. Co teda bude, Bianko? Já tě prostě nechci ztratit. Chci to vyřešit, miluji tě, nechci tě ztratit. Eriku, udělal jsem mi strašnou ostudu, chápeš? Však sám si viděl to video. Buď rád, že jsem tě vůbec nepustila jako úplně k vodě. Dobře, ale prostě to chci vyřešit. Nevíš celou pravdu, jak to bylo. Hele, já vůbec nevím prostě, čemu mám věřit, chápeš? Jestli to byla Nikola, potom jsem viděla zase tamto. Já už prostě nevím, já nevím, co mám dělat. Ale Já tak- potřebuju na to prostě čas. Ale takhle to není. Pojď si promluvit, vyřešíme to. Já prostě teďka na to ještě nemám, Eriku. Bianko, tak co? Chci to prostě vyřešit mezi náma. Eriku, nech toho a pojď radši. Bianko, prosím, vyslíš mě, takhle to nebylo, všechno to na mě nahráli. Miluju tě, nechci tě prostě ztratit. Nechci to jenom vysvětlit, prosím. A nech toho bejt už. Nech mě, Eriku. Řekla jsem ti, že potřebuju čas. Buď rád, že jsem vůbec dneska s tebou venku. Dobrý den. Hele, proč mě ta Lily pořád rozčiluje? Vždycky mě rozčílí a já vždycky odejdu s výbušným prostě chováním. Že jo, a já si myslím, že si to kamaráda přivezla, protože si jako rozumí a něco bylo na nás vrát. Ale já to tak nenechám, budu mít oči na šťopkách. Dobrý den, modrý tačky. Všechno. Ty mě rozčiluje. Pořád mě rozčiluje. Jdeme se na to. Díky, naschle. Stále trápit mě nechává. Letbo! Letbo! Hele, Adriana volá. No, čau. My jsme tady v parku. Fakt, a co se stalo? Tak my už tam jdeme. Čau. Čau holky, musím něco říct, co jsem zjistila o Laile. A co se stalo? Že hraje nějakou falešnou hru. Co? Jakou falešnou hru? No, zjistila jsem, že chce zničit Erika a Bianku. A jak ses to dozvěděla? Ano, na Lailu mi tady to moc nesedí. Čágo, holky, co vám na Lejle nesedí? Čau. To je jedno, tak nějak řešíme. Tak mi to neříkejte, no, když mi to nechcete říct. A co ty seš v dílku, že jak byl slejvák, jak blázen? No zrovna mě to chytlo, když jsi šel na nákup. Nestihla jsem se Yeah. převlíknout. Já byl v centrále v New Yorku, šel jsem se kouknout na nějaký nový kolekce, pořád stejný, už mě to nebaví tam chodit. Nic novýho, tak jsem si šel pro bubble a teď jsem šel dolů. A co Erika a Bianka, mají to mezi sebou dobrý? Erik se snaží, ale Bianka tomu nedává šanci. Tak jako byla dost poslední dobou zraněná, když Erik teďka jako na 2 mouchy jednou ranou, tak... Nic holky, já už budu muset, já mám domluvenou véču s přítelem. To je ten samej? Ten byl blb, s tím mi to nějak nevyšlo. Takže zase nějaký nový. No jo holky, hlavně to nikam nezakřičněte, já už budu muset, čágo. Drž se, páčko! Pojď ven, vydej se k nám. Naše party právě začíná. Neváhej, zvedej se, tyhle prázdniny patří jen nám. Tak co, Bianko, jsi zase nějaká skresla? No víš, včera mě šel Erik doprovodit domů. Furt se jako prostě o mě snaží, ale je to mezi náma furt takový všelijaký, ještě jsme to pořádně nevyřešili. Ty jen furt, Erik, dej s ním pokoj, vždyť vidíš, jaký je, tak s ním dej pokoj. Ale tak chodili jsme spolu, už jsme spolu dlouho, no a prostě pak se stalo tohle. Já nevím prostě, co mám dělat. Já tě chápu, ale za to může, on nemůže za to ty, to on za to může. A když se ti teďka cpe, tak je jak toulavý pes.
asi jo, máš pravdu. Dneska jsem měla mít jako i domluvený rande, ale nešla jsem tam. Ty jsi tam nešla? No, necítím se A na co to. on na to? No, nevím, asi je naštvaný, neozval se mi. Tak uvidíme. Čau holky. Ahoj. Čau. Kde jste byli? Byli jsme se projít, takhle potkala jsem Bianku, tak jsme šli jenom projít. Jo, tak co ty a Erik, už v pohodě, nebo? No, furt to mezi náma není dobrý. Včera mě šel doprovodit, furt se o mě snaží, ale já to ještě furt necítím. Bianko, prosím tě, půjdeme si spolu pohovořit. Ne, já nechci s tebou mluvit. Ale nechci to vysvětlit, já jsem mu chtěla jenom pomoct. Ne, mě už to nezajímá. Neměla si lézt na mýho kluka. Jsi stejná jako Nikola. Vidíte, teď se kvůli vám se mnou nechce bavit. Ale co my, to ty? Nemáš když na kluka, když je zadanej. Vy vůbec nevíte, jak to bylo, vůbec vy jste tam nebyli. Já na to nemám. To ze sebe dělá jenom chudníku. Jsi nechtěla udělat problémy, ale my jsme ti jenom chtěli ukázat, jaká ona je. Tohle bych neudělala svojí kamarádce. No, víte. Vidíš, jaký je ten Erik, já jsem ti to říkala celou dobu, tohle není kluk pro tebe. Kam chodíš, přede mnou se skrývat, kam chodíš, na mě zapomínat, vždyť já tu jsem a lásku ti vyznávat. Prostě nebali a nepište blbečku, končím s tebou. Čau Daniel. Ahoj. Co tady děláš, že jsi nebyl na tom rande? To byl další hlupák, neřešme to. A co ty jsi měla být s holkama přeci? Víš, přišla tam Bianka s Lianou a chtěla jsem jí to prostě vysvětlit, jak to bylo s Erikem. A nenechá si to prostě vysvětlit. Tak já bych s tebou, když si to nenechá vysvětlit, chci jí prostě pomstit. Jak to myslíš? No tak když tomu nechce věřit a ty se kvůli tomu takhle trápíš, tak se jí prostě pomstit. A máš nějaký plán, jak bych to mohla udělat? Neboj se, nějak to vyřešíme, pojď. Tam je Daniel a Vicky. No heleme se, kam jdete zase dělat problémy? Něco jsme viděli, musíme jít za Biankou. Co? Nestarejte se, už musíme jít. Ty malý parchati, máš zase něco za lubem. No uvidíš, to bude zase nějaká aféra. Budeme je řešit, no a co ty, Filipe, ty jsi zase dneska nebyl ve škole, proč furt chybíš? To je jedno, neřeš to. Ty máš určitě zase nějaký problémy, že jo? Ne, nemám. Ale slib mi, že kdyby se něco dělo, tak mi to řekneš. Slibuju. Kdo to je? Erik. Nezvedej mu to! Já mu to zvednu. Nedělej to! Halo? No víš, já jsem byla s Lailou venku a s holkama. Jo, dobře teda, tak já teda přijdu. Erik chce se mnou mluvit. Takže musíš jít. Nechod, neskoč mu zase na to! Lailu, promiň, ale já musím. Pojď ven, vydej se k nám, naše party právě začíná. Neváhej, zvedej se, tyhle prázdniny patří jen nám. Čau. Čau. To bylo dost, že jsi přišla. Kde jsi byla? Však jsem ti už říkala, že jsem byla s Lailou. Jasně. Víš, Janko, prostě poslední dobou nemůžu spát. Chci to prostě vyřešit. To, co se mezi náma stalo. Není to tak, jak si myslíš. Eriku, je to pořád pro mě těžký. Víš? Já bych potřebovala vidět u tebe nějakou změnu. Dobře, teď ji máš mít. Změním se, napravím to, slibuju. Ale musíš mi fakt slíbit, že už to nikdy neuděláš. Slibuju. Že už mi nepodrazíš. Slibuju ti to. A prosím tě, můžeš vymazat ten status na Facebooku? No to nevím, ale tak dám ti aspoň nastavit. A dáš mi prosím tě aspoň pusu? Eriku, necháme to na jindy, jo? Dobře, no.
Počkej, Bianko, to ti nedaruju. To ti volá. To je Leila, co tady ta zase chce? Neříkej, že jsem tady s tebou. Halo? Dobře, tak dáme sraz ve městě. OK, čau. Co chtěla? Pojď vem, vydej se k nám. Naše party právě začíná. Neváhej, zvedej se, tyhle prázdniny patří jen nám. Hvězdy, moře, pláž, party, triky, smích i pláž. Hvězdy, moře, pláž, party, triky, smích i pláž. Halo? Jsem v centrále u Klenotu, přijď sem. Dobře. Čau. Tak to, jak se máte? A jo, dobrý děkuji. Daniel, já si chci něco omluvit za včerejšek hlavně, protože jsem na tebe vyjela a neměla jsem proč. Co ty a Bianka? No, Bianka se nechce nechat vysvětlit, že jsem Erika jenom utěšovala. Takže já nevím, já jsem chtěla se s tebou domluvit. A na čem? Jestli by si prostě se mnou něco spolčila, něco proti ní. Já? Proč já? Holky, omluvte mě, někdo mě volá. Protože všichni říkají prostě, že ty jsi taková ta, která chce podletět Erika s Biankou. No a s čím to bude přesně? No to já právě nevím. Něco vymyslíme spolu, ne? Tak dohodneme se na to. Sorry holky, já jsem ten telefonát musel vyřešit. Jak jste to vyřešili? Zatím ještě nevíme, ale ty mi v tom pomůžeš. Ty jsi mi to Co a proč jako já? Protože ty jsi mi do toho navrtal. Ty jsi mi řekl, že mám proti ní něco A vymyslet. já se divím, že právě ty chceš něco vymyslet na Bianku zrovna. Hele, zrovna ty se nevyjadřuj, protože my moc dobře víme, že ty miluješ Erika a že ty zrovna bys je chtěla rozdělit. A co jste vzali odkud? Hele, víš, svět je malý a informace se rychle roznášejí. My víme, že tě Erik odmítl. A ty se jen tak nezdá, že já tě znám. Máš plán? Takže plán? Nemám, spolu něco vymyslíme, ne? Tak spolu to dáme? Dáme to. Dáme to spolu. Ruce na to, Pinky promise. nikomu ani mu, Je to mezi námi. je to mezi námi. Kapkami deště procházím, na naši lásku já myslím, no ty mě vůbec nevnímáš. Já jsem tak moc rád, že tady jsme spolu. Moc tě miluju. Já ti taky. Lidi, co by tady? Čau. Nevíte, kde jsou ostatní, co dobře hledám. Viděli jsme. Tak vy tady máte společnou fotku, tak já vás nechám. Čau. Čau. Ale Danieli, myslíš, že to je dobrý nápad zapojit do toho live? Nevím, no ale ona je mrchá, je všeho schopná. Na to si musíme dávat velký bacha. Já bych chtěla, aby zažila Bianka to ponížení, jako jsem zažila já, protože všichni na mě koukají tak blbě, že se svádila Erika, že to pravda není. No tak si musíš ale říct ty, jestli ji potřebuješ do toho plánu nebo ne. Ale ona je všeho schopná, je to velká mrcha. Já bych to zkusila. Zkusila bys to. Dobře, tak to necháme teda takhle a budeme pokračovat v plánu. Celá banda takhle bez spolek. To je moje nová kamarádka, já tě je představím. Tohle je Vicky, Daniel, Těší mě. Laila, Bianka, Erik, Izabela a Adriana. Čauky. A lidi, tohle je Rosie. Ahoj, Rosie. Čau.
rodiče se sem nastěhovali kvůli práci. Zrovna do Mostu. Jo, protože v Praze měli plno, tak jsem to zkusila tady v Mostě. V Praze nemáte střední školu. No máme, ale měli tam plno, tak jsem podala tady přihlášku v Mostě. Vicky, proč ty fakt musíš být tak podrážděná? Já nejsem podrážděná, jenom jsem se jí zeptala, jestli mají v Praze střední školu. To je v pohodě. Ty se vůbec nevšímej, vůbec. Jo, tak zeptala se, no. A co ty jako se tady děláš? Já co tady dělám, Eriku, taky řekni, jak to bylo. Já už jsem ale Biance vysvětlil, jak to doopravdy bylo. Tak to už konečně pochop. Ty jsi mi jako zase přišla přebrat, nebo jako co? My jsme jenom kamarádi. A dost, zase velký drama, zase hádky, mě už to fakt nebaví, holky. A divíš se proč, že se dají dohromady a zase musí Co? být rozbrat. Co? Lilo, ty nás chceš jenom přitom celou dobu rozdělit? Já vás rozdělit nechci, chápeš to? Chceš? Jenom ty jsi blbeček. Lajlo, ale já jsem že ty držíš se mnou. Držím s tebou, ale ty se nenecháš vysvětlit, já ti pomáhám všechno. A ty se k němu stejně vrátíš tomu blbcovi. Víte co, já tady nebudu. Nejdřív vy dva se dejte dohromady a pak se můžeme bavit. Já jdu pryč. Bianko, počkej. Takže co, holky? Plán nám vyšel a mě už dejte pokoj, nechci být namočený ve stračkách, jasný? Ty jsi mi to slíbil. A tam jsi se sám přidal. My ti nic neřekli. To bylo kvůli tomu, že jsem to Viktorie slíbil. No, takže budeš ještě držet s námi celou dobu. Ne, tohle bylo moje poslední sousto. Ne, Danieli, musíme něco vymyslet. Já Nebylo prostě nechci všechno, být to namočený ve není stračkách, vše- chápete ale to není všechno. My jsme jenom rozhádali nic víc. Tak uvidíme, jak se to bude rozvíjet, ale tohle to je moje poslední show, to rozumíte obě dvě? Viděli jste teďko sami, že prostě nenechá si to vysvětlit. I Erik jí říkal, jak to mezi náma bylo, že jsem mu jenom pomáhala. Musíme vymyslet něco fakt velkého. Ale naposled, protože já už tomhle nechci. Kam chodíš, přede mnou se skrývat, kam chodíš, na mě zapomínat, vždyť já tu jsem a lásku ti vyznávám. Kam chodíš, přede mnou se skrývat, kam chodíš, na mě zapomínat, vždyť já tu jsem